se Markéta a pečení se věnuju už bezmála 20 let. V posledních 2 letech jsem se ale zaměřila na makronky, a to pro jejich chuť, kvalitní složení, vzhled a především pro možnosti. Nejdříve jsem začala kouzlit s tvarem. Proč z makronkového těsta nevyrobit vlastně cokoliv, co mi napadne? A vznikly pak kolekce tematických makronek. Potom jsem začala experimentovat se složením a do makronek kromě bílkovin z bílků a mandlí dostat ještě více proteinu. To se mi povedlo skrz náplně a výsledkem jsou syté a skutečně výborné proteinové makronky s nižším obsahem cukru, které si teď ráda dopřávám jako rychlou svačinku po cvičení. Chtěla bych své produkty nabídnout vám, zařídit si výrobnu v Praze, jezdit s makronkami po akcích a časem si i otevřít svou prodejnu. Do těch úplných začátků ale potřebuji vaši pomoc.